zas neodjela, zda vrátil bych to zpět. Tu dýku, co mě bodla, naději, že ji poznám, už je to pár let. A strach se změnil zájem, zvědavostí napájen, zda vrátil bych to zpět. Jenže ono to nejde, i kdyby co na tom sejde. Chtěl jsem jen na pár dní mluvit s ní a o ní. Chtěl jsem žít svědomí, že můžu být. Snad někdo nutil, už pravdu nepoznám. Klepy mě nezajímají, jen mě k slzám uhání. Asi se to mělo stát. Boudík za lidi kolem, co mě zvedali z kolen, když jsem nemohl stát. Tak mi ukázali, že ještě umím. Že mohla být.